Čaute, já jsem Majdoxa a vítám vás u dalšího videa. V tomhle videu si ukážeme, jak si vyrobit bombu do koupele. Tady vám teda na videu ukazuji, co všechno budete potřebovat. Mockrát jsem to viděla na internetu a hrozně moc mě vlastně zajímá, jestli to funguje, takže v tomhle videu si to spíš vyzkoušíme. Jestli se ti video bude líbit, tak tam určitě nahoď ten like pro další DIY nápady. Budeme teda potřebovat jedlou sodu, kyselinu citronovou, kukuřiční nebo může být i bramborový škrob, barvivo, to není nutné, sprchový gel nebo jakékoliv mýdlo a pak ještě dětský olej. A pak si ještě samozřejmě nachystáme lžíci a misku. Takže jako první smícháme všechny sypké suroviny. Jako první si do misky nasypeme kukuřičný škrob, může být teda i bramborový, ale s ním jsem to neskoušela. Pak si otevřeme sáček jedlé sody a můžeme to tam taky celé nasypat. Kdybyste se ptali, kolik je tam těch surovin, tak je tam vlastně tak půlka toho pytlíku škrobu. Pak sáček jedlé sody, sáček i kyseliny citronové a pak podle potřeby přidáváme olej s mýdlem a s barvivem. Vlastně ta jedlá soda má 50 gramů a kyselina citronová jen 40. A ten kukuřičný škrob má 200 gramů, ale já jsem tam dala tak možná 100. See you. I lie.
low key, keep it softly spoken, with no strings tying you to me. I'm happy in your company with no emotion, 'cause my love deserves to be free.